Tak dobrý večer. Dobrý večer, Martine. Zatím jsme tady sami, koukám. Vítám i Toma. A prosil bych vás, byl bych moc rád, protože máme nový systém. Už nejdeme na systému Mirapolis, ale jdeme na systém Live Virtual Room. Moc rád bych se dozvěděl, jestli mě slyšíte, vidíte, jestli je obraz ostrý a jestli je všechno v pořádku. Tady mám problém i trošku s chatem. Já jsem se zapomněl vymazat. Takže napište mi prosím do chatu, jestli je všechno v pořádku. Slyším dobře, výborně. Takže jdeme na to. Já ten chat nevidím během prezentace, takže potom budu reagovat na otázky až na konci, až prostě skončím prezentaci. Takže jsem rád, že se slyšíme, že se vidíme. Vítám všechny zúčastněné. Rád bych, abyste si zapsali všechny kontakty na mě, nebo prostě ty, které potřebujete, ty, které používáte, třeba Skype, nebo telefon, e-mail, facebookovou stránku, ta je dost důležitá, www stránky a tak dále, můžete se toho fotit nebo obsat. Já se jmenuji Milan Trčka, jsem od září 2018 regionální kurátor Skyward Community pro Českou republiku. Ty ostatní údaje vidíte na obrazovce, takže jak říkám, ofište si je. Budu moc rád, nebo jsem moc rád, když spolu komunikujeme, když posíláte své názory, své připomínky. Tady mi píšou, že jim se nejde přihlásit, ale to teďka já s tím nic prostě neudělám. To je škoda. Já se ještě podívám ještě jednou zpátky. No, tak jsme tady čtyři. Tak evidentně to jde, tak nevím, jak bych... Jo, Veronika. Jo, tak... Tak se to podařilo, Veroniko. Výborně. Takže já jsem trošku řešil chvilku SMSky. Takže pojďme dál. Já bych dneska chtěl bych vás naladit na rok 2021. Trošku shrneme to, co se událo. Dotkneme se online setkání s představenstvem a vedením Skyway Capitalu, nebo dotkneme se, budeme mluvit o tom, schrnu zhruba, co se tam řešilo, bylo to víc než 3hodinové setkání, dostaneme se k tomu. No a řekneme si taky, co nás čeká a co nás nemine. Letos budeme mluvit o tom, jak se Skyway vyvíjí a jakým směrem se ubíráme. Takže jestli vám to nevadí, já se občas takhle jako přepnu, protože, jak říkám, nevidím na chat a nevidím, kolik nás tady je, takže buďte se mnou trpěliví, snad nám to všechno vyjde. Zatím nás moc není, ale nicméně nahráváme, takže potom v záznamu budete mít možnost to sledovat. Pojďme na to. Takže dneska budeme mluvit o strunné technologii. To je asi nám všem jasné.
Já jenom krátce připomenu ty novinky, ty adresní projekty, které jsou zatím zveřejněné. Samozřejmě, že nemůžu připomenout a mluvit o všech adresních projektech, protože prostě nechci teďka nějak dlouze rozebírat, ale jak říká třeba pan Junický, vedeme boj s konkurencí a žádný generál prostě nezveřejňuje svoji strategii dopředu, protože ten boj by byl předem prohraný. Takže některé adresné projekty jsou zatím pod pokličkou, řekněme. Některé se zveřejňují. Zveřejňují si jenom ty, které v podstatě už nelze ohrozit. Konkurence už prostě nemůže nějakým způsobem ovlivnit. Takže to je už jenom tenhle ten fakt, tahle skutečnost je velmi povzbudivá a velmi, velmi nám dodává sebevědomí. No tak tady vidíte projekt, 100 km je projekt ze Šardže do Fujairy. Já tady marně hledám šipku, na některých snímcích mi to jde, na některých nejde, no, nedá se nic dělat. Tady na těch zrovna mi to nejde. Takže i bez šipky vidíte, že v podstatě z Dubaje do Fujairy, nebo respektive z Šarže do Fujairy a potom se to protáhne i do Dubaje. Protože v Dubaji, možná, já jsem se o tom určitě už několikrát zmiňoval, takže možná, že víte, že Dubaj má být do 3 až 5 let největší překladiště kontejnerů na světě. V Dubaji. No a když si promítnete vlevo Perský záliv, vpravo Ománský záliv, podíváte se i na tu trasu lodní, která je nesrovnatelně delší, když by ty lodě pluly až do Dubaje, ale pokud zůstanou ve Fujairě, a nějakou 120 km, ne nějakou, ale prostě 120 km rychlostí by ty kontejnery pokračovaly dál, tak v podstatě k tomu nemám už co dodat. Navíc už jsem mluvil o tom, že na tom výběžku jsou 3 vojenské základny, britská, americká a ománská, které ten záliv v podstatě kontrolují, nebo vjezd do toho zálivu. No a tady už nemusím mluvit dál. Prostě bude to pod kontrolou vyloženě jen a jen Spojených arabských emirátů. Ten další provoz. Takže i z toho strategického hlediska má obrovský, obrovský význam tato cesta. A držme tomu palce, aby i přesto, že už je to téměř jisté, že se stavět bude, nebo respektive už se stavět začalo, tak aby to z těch důvodů, které jsem říkal, ještě někdo neměl možnost ovlivnit. Další adresní projekt je v Fakanu, to se podíváme dál, to je tady. Vidíte, že to je zhruba 10 km. Je to turistická trasa, tady ukážu obrázek, jak to tam vypadá. Takže přes ten záliv a kolem toho turistického střediska povede naše trasa Skyway, která v podstatě, možná jste si zatím přečetli ten text nad obrázkem, která v podstatě zkrátí tu cestu, ta cesta autem trvá 25 minut a cesta Skyway trvá 10 minut i s ohledem na nástup a výstup pasažerů, to znamená na to zdržení na těch stanicích. Takže to nemusím zdůrazňovat, že Skyway, ta trasa Skyway je prostě volná cesta,
tam se nečeká na křižovatkách, na semaforech a tam nejsou zácpy a tak dále, a tak dále. Vidíte, tady jste si mohli přečíst, že v televizi už byla vysílána reportáž 14. prosince a další informace proběhly na Instagramu účtu a tak dále. Ještě se o tom budeme potom bavit. A tady se mi už objevila šipka, výborně. Zajímavý, že na některých snímcích, no tady na ten třeba to nejde. No to je další projekt, který je veřejný. Známe ho už od 30. dubna 2019, kdy šejk Mohamed bin Rashid Al Maktoum odsouhlasil tento projekt a podepsal tento projekt. Je to 15-kilometrový městský transitní systém s 21 stanicemi a spojí Dubajské mezinárodní finanční centrum a business centrum města. Očekává na přepravní kapacita 8400 cestujících za hodinu. Když se podíváte na metro, které je tady vpravo dole na tom obrázku, dubajské metro, tak a porovnáte s naší dopravní cestou Skyway, která má přibližně stejnou nebo větší přepravní kapacitu než dubajské metro, a podíváte se na ty materiálovou náročnost, na tu pracnost výstavby, investiční náklady, jenom laickým pohledem vidíte, že to je prostě nesrovnatelné. Když bychom srovnávali pohodlí, víte, že to jsou čtyřmístné kabinky, respektive 2+2 místné kabinky, takže je to jako v osobní automobilu to pohodlí s tou rychlostí, o které už jsem mluvil, až 150 km v hodině, tak je jasné, že až tahle trasa bude se fyzicky stavět, nebo až bude dostavěna, tak v podstatě je to pro Skyway zelená do celého světa, ale ona ta zelená do celého světa už v podstatě letos už bude svítit. No, tady ještě jsem chtěl připomenout, že o strojní technologii se čím dál víc a víc píše, bude se na to klást důraz, já vám pak řeknu proč, když se na to bude klást důraz, tady se ještě připomínám, už jsem to měl na některém webináři, že i české noviny o tom píšou, naše Lidovky. Takže o Skyway už se nepíše v tom negativním duchu, jak jsme byli zvyklí minimálně 3 roky zpátky, ale myslím, že už celý loňský rok, nebo minimálně tu druhou půlku a letošní rok už se o Skyway píše kladně, už se píše o projektech, už se píše o tom, o úspěších Skyway a už se prostě svět bere Skyway jako skutečnost a jako tendenci, která v podstatě, nebo takhle, teď jsem si vzpomněl na tu větu, pokrok nezastavíš, takže v tomhle duchu už se prostě píše o Skyway. A jak víte, jak víme, taky jsem o tom už několikrát mluvil, Skyway nemá alternativu, Skyway nemá konkurenci a Skyway je jediné řešení pro planetu, co se týče dopravy, a minimálně co se týče dopravy, no to je víc, co prostě má souvislost s dopravou. Takže tady bych chtěl ještě připomenout jednu věc, že Skyway není jenom projekt, jenom dopravní projekt, ale Skyway je celý nový dopravní obor, takže to jsou slova pana Anatolia Jemického, prostě tady je všechno nové, tady je dopravní úroveň nová, víte, že jsme dopravujeme na druhé úrovni, to znamená na podpěrách,
prostě ty zácpy budou mizet a tak dále a tak dále. Já tady teďka nechci opakovat výhody Skyway. Takže pojďme dál. Společnost Dassault Systèmes aktualizovala stránku o Skyway, svoji stránku o Skyway. Vidíte, víme, že od poloviny roku 2017 spolupracujeme s touto společností. A já tady jenom přečtu, možná jste si už stihli přečíst, ale přesto to přečtu, slova pana Anatole Junického. Musíme věnovat pozornost nejmenším detailům a umožnit našim konstruktérům sledovat celý životní cyklus každého projektu až do provozu a mimo provoz a také umět vědět, kdy a jak byl každý detail vyroben. Platforma 3D Experience je jediné řešení, které umožňuje realizaci tohoto přístupu. Takže velmi prozíravě a velmi s velkou odpovědností pan Anatole zvolil tuto společnost a jak víte, díky ní jsme se přesunuli do digitálního prostředí už i v projekci, už i ve výrobě a v podstatě jsme překročili obrovskou řadu společností, které jdou na trh se svými výrobky a které nejdou tímto směrem, kterým jdeme my, to znamená digitalizací. Možná, že jste si už přečetli i v tom tu poslední větu, že software společnosti Dassault Systèmes také pomohl růst i těm největším společnostem, jako je Airbus, Bosch a Tesla Motors. Teďka se chvilku omluvím, já se ještě podívám, jak jsme na tom, jestli tady nemám něco v chatu. Dobře, takže pojďme dál. Takže Dassault Systèmes. Tady teďka pro ty, kteří jste přišli později, tak připomněl jsem nové adresné projekty. Teďka mluvím o médiích, které se zmiňují o Skyway, nebo které píší o Skyway, nebo které vysílají o Skyway. Mluvím i o tady v tomto případě o delegacích, které navštěvují naše centrum v Šarže, kde zprovoznili jsme první trasu a budujeme další tři trasy, kde a tady to je například návštěva delegací ze Spojených arabských emirátů, kde hosté projevili velký komerční zájem o systém elektrického, jak tady píše ten deník elektrického elevátoru pro implementaci podmínka středního východu. Zástupci delegace ocenili Ecodum, ocenili Unicar a první 400 metrů dlouhý testovací úsek. Mluvili s Olegem Zareckým. Oleg Zarecký je generální ředitel, jak víte, Skyway Greentech, to znamená firmy, která uvádí na trh naší technologii v Arabských Emirátech. Tohle je rozhlasové vysílání, které vysílalo o úspěších projektu Skyway v místní rozhlasové stanici v Šarže. Mluvili o tom, že na území Šarže byla dokončena zkušební trať v délce 400 metrů a že letos bude zpřístupněna odborné veřejnosti a že po dokončení certifikace, která by měla proběhnout v půlce února, prostě odborná veřejnost bude moct bez omezení cestovat a vyzkoušet si naši trasu 400 metrovou. No a ty další věci, už to si přečetl, já tady nebudu úplně všechno číst, já jsem něco jsem dal silněji, abyste si to
přečetli. Takže ta poslední věta mluví o adresním projektu, o kterém jsem už mluvil, takže nebudu zdržovat. Diplomaté v testovacím centru Skyway. Víte co, já tady připomínám některé novinky. Víte, že posílám do skupin každý den, nebo téměř každý den, ale skoro každý den a posílám novinky, posílám tyhle informace do messengerových i do WhatsAppových skupin. Dáváme to i na Facebook, nebo si to můžete no prostě na Facebooku je to přístupné, tyhle ty všechny novinky. A já jsem tady vytáhl jenom některé. Trošku tím shrnuji i to, o čem se mluvilo na setkání s představenstvem a vedením Skyward Community. Myslím si teďka, jsem mě vybavil ten původní název, tak se omlouvám. Takže diplomaté v cestovacím centru, už jste si to asi přečetli. Zúčastnil se i šejk Hussein El Mahmudi, pardon, Al-Qasimi, sultán Al-Qasimi a ředitel celého inovačního centra Mahmudi a tak dále. Takže pojďme dál. O úspěších Skyway v mezinárodních médiích se píše stále. Tady vidíte další zprávy. 8. ledna byly zveřejněny na portálu PressReader. 9. ledna na stránkách médií v Perském zálivu. 12. ledna byly zprávy zveřejněny ve dvou publikacích a tak dále. Takže většinou tam mluví generální ředitel Skyway GreenTech Oleg Zarecký, který v tomhle případě zmínil také, že testy osobní dopravy začnou letos, v březnu v testovacím centru ve Spojených arabských emirátech a v květnu budou provedeny zkoušky na 2,5 km těžké trati. To je ta těžká nákladní, nebo nejenom nákladní, ale i osobní trať, která bude přepravovat unikontovou nebo kontejnerovou dopravu, kontejnery. Takže další stránka, další média, vidíte Emirates Vision Media Network, zveřejnili další zprávy. Tady jsem podtrh tu větu zdůraznil. Pan ředitel Al-Mahmudi zdůraznil také, že doprava Skyway bude brzy v ulicích Spojených arabských emirátů. Tady naráží na tu trasu v Dubaji. A poté bude možno tuto technologii zavést globálně. To je to, co jsem říkal, to jsou prostě všechny ty projekty v Spojených arabských emirátech. Uvidíme, který bude hotový první, nebo který bude rozestavěný první. Ty všechny projekty, to je vlastně vstupenka na světový dopravní trh. No, takže pojďme dál. Tady vidíte další fotoreportáž národních novinářů, to znamená novinářů ze Spojených arabských emirátů. Vidíte Olega Zareckého v brýlích, ve slunečních brýlích, ukazuje na naši 400-metrovou trasu. Vidíte tady vpravo dole, tady na tom obrázku mi taky nejde šipka, jak nemůžu ukázat, ale to jsou vlastně předpjaté strunové kolejnice té 400-metrové tratě, tak si to zkusme si to porovnat, tyhle ty dvě strunné kolejnice, a já tady schválně se vrátím zpátky, zkuste si to porovnat s dubajským metrem, s touhle obrovskou betonovou hmotou. Já to mám někde nafocené, když jsem pod tím stál, když jsme na tom jezdili, to prostě se je nesrovnatelné, neporovnatelné. Vracím se zpátky.
No, tyhle ty dvě kolenice vlastně nahrazují mosty, nahrazují pozemní komunikace. Tu třeba D11, teďka se s velkou slávou dostavuje D11, ten úsek z Hradce do Jaroměře. Víte, že tam bylo 20 let zpoždění kvůli výkupu pozemku. To prostě o tom by se dalo mluvit hodiny. Jenom o té D11, jak to šlo na svět a jaké obrovské problémy, potíže s tím jsou. A nemluví o tom, tam ten jeden kilometr výstavby na některých úsecích, pak tady blízko hranicům, bude stát 1 miliardu korun, jeden kilometr. A znovu se podívejte na ty dvě kolejnice, které v podstatě nahradí to všechno, co jsem říkal, nebo nahrazují už. Ne nahradí, ale nahrazují. Takže ten svět opravdu zavnímá, až zavnímá, že to opravdu funguje, že to opravdu jezdí, že to jezdí i s pasažery, nejenom v zkušebních centrech, ale i v komerčních projektech, tak potom bude velký nárůst poptávky, tak jako to mluví pan Junický, já se k tomu ještě dostanu. Takže plány v testovacím centru v Šarže, představení dvou nových typů těžké dopravy Skyway, které mají být použity v prvních komerčních projektech. Podpis minimálně 3 smluv pro cílené projekty, to už se vlastně stalo. Účast na Světové Expo 2021, která má podle plánu začít v Dubaji 1. října 2021. Tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Teďka mluvím o koronavirusu a pandemii. Uvidíme, ale vidíte, že i přes ty pandemie v podstatě už začínáme stavět, že znova říkám, a bylo to mluvit stále, že pokrok nikdo nezastaví, ani pandemie. Už vůbec ne, když naši společnost vede Anatolij Junický. Takže další plány, v polovině února dokončit práce na 400 metrů dlouhé zkušební trati, o tom už jsem mluvil. V březnu zahájit na této trati první zkoušky pro cestující, taky už jsem o tom mluvil. A v květnu, to jsem taky zmínil. Takže to jsou plány v testovacím centru Skyway Šarže. Můžeme tomu říkat i showroom, kde už se budou podepisovat další smlouvy, tak, jak nám to půjde na trh. To znamená tak, jak se dokončí Unicorn trasa 2,5 km a i ta trasa, která má rozpětí mezi podpěrami 288 metrů a má také nosnost přes 50 tun. Takže to jsou věci, které v podstatě dneska už hýbou světem. No a teďka jsem chtěl připomenout setkání s představenstvem Skyward Community. Vidíte, že se zúčastnilo 516 účastníků. Já jsem tomu moc rád, protože ty akce předtím nikdy neměly takovouhle podporu, takovýhle počet účastníků a sledujících. Takže vidíme už jenom, jak ty úspěchy prostě mají vliv na zájem, který projevují investoři, na zájem o informace. Takže tohle, jak jsem říkal, už to říkám po třetí, se omlouvám, to všechno jsem o tom všem, o čem dneska budeme mluvit a mluvili jsme doteď, tak se o tom se mluvilo na setkání s představenstvem. No, ta nejzávažnější událost, která se tam projednávala, mluvil o tom Alexej Sukudájev, ale i František Solár, že letos vstupujeme na burzu, na STO burzu,
O vstup na tuto burzu se bude starat kyperská brokerská společnost. Víte, že tohle to prostě není jednoduchá záležitost a že je potřeba se svěřit tak, jako jsme se svěřili do naše aktivity společnosti Dassault System, co se týče digitalizace projektování a výroby, tak v současné době je potřeba se svěřit prostě i do rukou významné finanční společnosti skupiny, která nás uvede na trh. Tady bych chtěl připomenout z White Paperu, co to vlastně je, a trošku se u toho zdržíme, co to vlastně je to STO, Security Token Offering, to znamená vstup na trh, otevření trhu pro širokou veřejnost, nejenom pro kryptokomunitu. Víte, že dneska, já to musím se u toho trošku pousmát, protože dneska se skloňuje krypto ve všech pádech a mluví o tom téměř všichni. Já tady jsem byl občas svědkem, můj syn tady má občas partu kamarádu a všichni mluví o Bitcoinu. Já tady možná, to bude už po třetí, tak se omlouvám, pokud to někdy slyšíte, už po třetí připomenu ten vývoj, tak jak se to vyvíjí. V jednom webináři jsem tomu věnoval i další čas, ukazoval jsem některé grafy, jak se umísťují prostě ty fiat měny, mluvím hlavně o dolaru, chci připomenout kvantitativní uvolňování, chci připomenout, že na planetě, ale to se týká nejenom dolaru, ale i eura, to znamená i ECBčko, Evropská centrální banka, prostě tiskne peníze, tiskne dolary, tiskne euro, ale i japonská banka, prostě na celém světě se tisknou peníze, ale zůstaňme u dolaru. Tam je, myslím, pokud se dobře pamatuju, jak jsem ukazoval předposledně ten graf, je tam 7 trilionů dolarů natištěno, prostě nad, je to v podstatě, řekněme, nadhodnota, tam nemá to protějšek ve zboží, v ekonomice, protiváhu. Takže a tyhle ty dolary se musí nějak umístit a umístují se tak, že se umísťují do technologických investic, to znamená, využívají se akcie, technologické akcie, jako třeba Tesla, Motors a podobně. Fakt tedy nechci se u tohohle moc dlouho zdržovat. Je moc dobře, že, a jo, ještě taky musím zmínit tu skutečnost, že do toho vstoupil retail, to znamená, že nejenom profesionální investoři přes makléře a makléři, ale i my všichni, tak jak jsem to tady slyšel od kamarádu mého syna, prostě vstupují do těchto akcí, do těchto aktivit, do těchto investičních aktivit a investují dále do technologických akcí. Ale potom loni, někde na jaře se to trošku zlomilo a ono už to prostě nejde nafukovat, ten akciový trh, a ti drobní investoři začali investovat do kryptoměn, ale stejně jako do technologických, nebo do akcí investovali do technologických kryptoměn. To znamená, kromě Bitcoinu samozřejmě investují drobní investoři, to je ten retail, jak jsem říkal, drobní investoři investují do kryptoměn, za kterýma něco stojí, které mají nějakou technologickou dimenzi. Znova opakuju, že samozřejmě tohle se netýká Bitcoinu, ale,
ale Bitcoin je taková ta první, to je takový ten představitel těch kryptoměn. A já připomenu, že na jaře, když to začalo, řekněme, no, začalo v úzovkách, v březnu měl Bitcoin cenu $3000 a dneska, já nevím, já jsem teďka už týden na to nekoukal, ale má hodně přes $30,000 hodnotu. Pardon, jsem ho. Takže trošku jsem naladil situaci, už určitě chápete, kam mířím. My máme hotový SVG token, už řekněme víc než půl roku. Před půl rokem jsme zveřejnili, před půl rokem jsme otevřeli ten pre-selling, řekněme předprodej, a před půl rokem jsme nastartoval, nebo on vždycky nastartoval nebo postupné uvolňování naší kryptoměny, našich SVG tokenů. Já bych tady chtěl říct, dneska není rozhodně prostor na to nějakým způsobem školit, ale blíží se, velmi rychle se blíží doba, kdy to budeme školit, a já to včas dám prostě na vědomí všem, kdy budou probíhat prezentace o tom, jakým způsobem si budete nakupovat SVG tokeny. Dneska budu jenom mluvit, nebo jakým způsobem se s tím vůbec bude zacházet. Dneska budu mluvit jenom o tom, že SVG token, nebo vůbec co to SVG token je. SVG token je, řekněme, taková vstupní brána do Skyway. Přes SVG tokeny bude všechno. Budou se v budoucnu nakupovat i naše podíly, a naopak přes SVG tokeny se budou nakupovat SVX tokeny, to znamená tokeny adresních projektů. Řekněme, tady musím říct ještě to B, řekl jsem A, SVX tokeny, to je vlastně digitální kopie akcí adresních projektů, a SVX tokeny mají nárok na dividendy na rozdíl od SVG tokenů. Takže SVG tokeny, jak jsem říkal, vstupní brána do Skyway, kde na jedné straně jsou akcie nebo podíly společnosti Skyway s nárokem na dividendu, a na druhé straně jsou, když bych to rozdělil jenom na dvě strany, na těch toho bude samozřejmě víc, tak na druhé straně jsou adresní projekty taky s nárokem na dividendu. Všechno bude přes SVG tokeny. No, tady se překlikneme ještě na další obrázek. Tady zase se nedá používat. Já tam to musím přijít. Proč, čím se ty obrázky liší, že někde lze používat šipka, kurzor, a někde ne. No, tady vidíte, jsou to, máte to v white paperu, to znamená v bílé knize. Všechno je naplánováno a jde se podle plánu, takže vidíte, že teď jsme v nějakém, řekněme, předprodeji, blíží se otevřený prodej, nebo respektive, no ano, blíží se otevřený prodej a blíží se prodej pro veřejnost. Tady si překliknu ještě si tam dám tenhle oválek červený, který vlastně znázorňuje, kde se my nacházíme. Vidíte nové kontrakty, vidíte public, vidíte STO a vidíte otevřený prodej. V otevřeném prodeji už jsme, takže lze nakupovat i prodávat, ale nejsme ještě na STO. A o STO jsem mluvil před chvilkou v souvislosti s Kyprem, v souvislosti s kyperskou brokerskou společností. A víte, že podle white paperu nejpozději v půlce roku se dostaneme na tuhle úroveň, to znamená na prodej nebo obchodování našich SVG tokenů
na veřejném obchodování, takhle řekněme. To znamená nabídka pro veřejnost. No, a co to udělá s cenou, to už vám znázorňuje ten graf, ta modrá čára, ty černé šipky, to už vám znázorňuje, co to udělá s cenou. A řekněme, že pokud bychom to měli srovnávat s našimi podíly, tak to jsou něco jako spojené nádoby. To znamená, že stejným, ne třeba úplně v tom samém okamžiku, ale stejným tempem se bude zvyšovat hodnota našich podílů. No a tohleto je cesta, která nás čeká v nejbližších měsících, řekněme letech, když se přemístíme až na konec toho naznačeného růstu té modré čáry. To znamená, už se přemístíme z nových kontraktů na zisky z těchto kontraktů a potom další vývoj technologií a další uvádění na trh. Takže čas máme úžasný. Takže to je v podstatě shrnutí toho všeho, co jsem na předchozích webinářích, o čem jsem mluvil, o všech novinkách, o všech adresních projektech, o tom, co se v současné době děje. Já si myslím, že to jsou úžasné věci a znova připomínám, že takový lakmusový papírek je i tohle. Je i ten zájem investorů, který se velmi razantně zvýšil. Jo? 516 účastníků na posledním vysílání přes Zoom. Takže to všechno má vliv samozřejmě na vývoj našich projektů, na financování našich projektů, na růst hodnoty našich řekněme zpočátku SVG tokenů nebo našich podílů a tak dále. Teďka jsem chtěl připomenout, možná se k tomu ještě na chvilku vrátím, ale chtěl jsem připomenout nedávnou minulost. Takže mluvíme o financování, mluvíme o tom, že teď ještě vlastně znova zdůrazním to hlavní, že nejpozději v půlce roku, a já vím, že pan Junický má snahu to urychlit, možná by to mohlo být dřív. Uvidíme, jak to půjde, uvidíme taky, nezáleží to jenom na nás, záleží to taky na ty brokerské společnosti, uvidíme, jak ty práce budou pokračovat. Takže to všechno má vliv. Na hodnotu našich podílů, na hodnotu našeho majetku, který máme ve Skyway, na hodnotu naší společné firmy, ale tady jsem chtěl říct trošku něco jiného, jsem to spolknul, se omlouvám. Má to velký vliv samozřejmě i na financování ze strany drobných, tak jak jsem naznačil toho retailu, to znamená na drobných investorů, kteří rádi investují do kryptoměn. Takže ono se otevře další financování i přes ty, ale nejenom kryptokomunity, ale jak jsem říkal, přes ty všechny mladé lidi. Jo. Tak jak jsem to tady zaregistroval, když tady osm kamarádů mého syna celé hodiny mluví o tom, jakým způsobem zainvestují. Samozřejmě všichni mají zainvestování do Skyway, ale jakým způsobem zainvestují do Bitcoinu a nebo do které kryptoměny budou investovat. Takže to je ta naše cesta a to je ta naše nejbližší budoucnost, protože, jak víte, všechno je odvislé od financování výstavby jednak našeho inovačního centra v Šarže, jednak nebo druhak vysokorychlostní trasy v Abu Dhabi a v Marina Gorce.
a dokončení všech tras, které jsou teďka v současné době rozestaveny, to znamená 2,5 kilometrové těžké trati, nebo obou těžkých tras, jak v Dubaji, teda pardon, jak v Šarže, tak těch kratších, ale stejných tras v Marina Gorce. Takže to financování je alfa omega všeho. A já tady trošku připomenu, co si pan Junický užil před tím, než se stalo to, co řeknu nakonec tohle krátkého ponoření do minulosti. Koukám se na čas, aby jsme to stihli. Všechno, co pro vás mám. Takže vidíte, že já jsem na tohle měl jeden speciální webinář, kde jsem přiblížil všechny ty biznismeny, kteří jakoby v uvozovkách biznismeny, teďka prostě přemýšlím, jak to říct, aby se to nikoho nedotklo, tak možná to necháme u toho v uvozovkách biznismeny, kteří se podíleli nebo měli podílet na financování vývoje technologie Skyway. Víte, že si pan Junický užil téměř 14 let si prostě užil jenom problémů. Možná, jestli si zatím z tohohle něco přečetli, tohle to je jeden z účastníků financování, kteří měli financovat. Tohle je další, kteří v podstatě jim nešlo nikomu z nich, kromě několika málo výjimek, nikomu z nich nešlo o financování společnosti Skyway, ale všem šlo o to, jakým způsobem se dostat k tomu, aby pan Junický prostě všechna práva převed na toho, kdo byl ochoten to financovat. Jestli mě rozumí, jestli jsem teďka srozumitelný, já se omlouvám. Snažím se to zkracovat. Takže pokud sehnal pan Junický někoho, tady třeba Alexandr Kapitonov, tam ten dokonce usiloval panu Junickému oživovat a celé jeho rodině, když prostě usiloval o to, aby pan Junický převed všechna svoje duševní práva na celé svoje duševní vlastnictví převed tady v tomto případě na Alexandra Kapitonova. Další biznismeni, kteří měli financovat a nefinancovali, jsou třeba například pan Polonský, Dmitrij Terechin, ten zafinancoval, myslím, že 2 miliony dolarů, minimálně milion, ale myslím, že 2 miliony dolarů, ale v podstatě usiloval podobně o to, o co jsem říkal. Mohl bych mluvit o dalších lidech a dalších překážkách. Další překážka třeba na cestě k těmto úspěchům, o kterých mluvíme dnes, byl například Moskevská dopravní univerzita, která před okamžikem, kdy pan Junický měl dostat velmi vysoké dotace od Organizace spojených národů na rozvoj technologie a přímo na adresní projekty v Chabarovsku, tak prostě došlo k tomu, že Moskevská dopravní univerzita ten projekt prostě shodila. Prostě došlo tam doslova k podvodům, k falešným podpisům. Nevím vůbec, jak se to na takovéhle univerzitě může stát. Pan Junický se samozřejmě bránil tomu těm výrokům, které tam byly. Zase připomínám můj webinář, kde o tom mluvím. Teď prostě mi to nejde tak úplně zkracovat. Nicméně tady jste si mohli přečíst, že ti, kteří tam prostě dali svůj podpis, nebo kde
ten podpis byl sfalšován, tak se dočkali infarktových situací a dostávali výpověď a tak dále. No nicméně dopadlo to dobře. Tady vidíte návštěvu Vladimíra Fridkina, který je profesor na katedře Moskevské dopravní univerzity. A vidíte, co všechno on zjistil na místě, kde opravil to celou zprávu Moskevské dopravní univerzity. No a tady už vidíte výsledek, kdy pan Anatolij Junický podepisuje spolupráci s děkanem univerzity Moskevské dopravní univerzity. Takže to jsem trošku připomněl, co k těm úspěchům vedlo. Nicméně po těch všech peripetích, kde doslova opravdu šlo panu Junickému o život a celé jeho rodině, kde on musel spát na nádraží několik týdnů a tak dále. Zakončil to v podstatě rozhodnutím, že celou svou 50-letou práci rozdělil mezi nás investory úměrně k našim investicím. A to už, tady už můžeme mluvit o crowdfundingu, rozhodnutí k tomu, když se pan Junický rozhodl, že už nebude riskovat prostě s těmi biznismeny, ale dá ten projekt, a tady už doslova dá ten projekt lidem, o které vlastně jde. Jo, to znamená těm, kteří budou jeho dopravu, kteří budou jeho dopravu používat, využívat a kteří ji potřebují. A tím v podstatě nastartoval ty všechny další úspěchy. Oni přišli samozřejmě další neúspěchy, jako je Litva a ty události v Ozerech, ale v podstatě už se to začalo nějakým způsobem vyvíjet, už se budovalo, začala budovat výrobní kapacita, už se začalo vyrábět a začalo se testovat, začalo se budovat zkušební polygon v Marinagorce, potom v Šarže a tak dále. Tady bych taky se dalo mluvit hodně, hodně dlouze. Ale ten samotný příběh mého života říká, že je třeba vždy jít dopředu. To jsou úžasné slova pana Anatolija Junického. On se prostě nenechal zastavit a dokonce píše, nebo se vyslovil, on to říkal v jednom svém videu, jak se určitě pamatujete. Někdy je lepší, když ti překážejí a nepomáhají, protože pak se můžeš rozvíjet rychleji, protože musíš překonat obtíže a problémy. A to jsou slova Anatolija Junického a to je to, co ho nezadržitelně táhne dopředu. A to, co díky čemu zaznamenáváme tyhle první úspěchy, které jsem jmenoval. Tady ještě další jeho vyjádření. Na strunných tratích v 21. století budou jezdit miliardy lidí. Nevím, co bych z tohohle vytáhl. Něco jsem tady podtrhl, chtěl jsem přečíst ještě něco předtím. Existuje východisko z toho, on tady mluví předtím o pandemii, o tom, že celá civilizace si na sebe prostě ušila něco, co už v současné době nejde, v čem už v současné době nejde pokračovat. A ta pandemie je prostě nějaký signál. On o tom mluvil hodně. Mluvil o tom už v době, kdy jsme ještě nevěděli, že vůbec nějaká pandemie přijde. Ale on, to nejdůležitější z toho je, že existuje východisko, že existuje vektor, kam je třeba směřovat. A existuje řešení, jak udržitelně rozvíjet civilizaci a to řešení je Skyway. Takže to jsou ty úžasné věty pana Anatolija Junického. Lidstvo vstupuje do nové éry. Změny
které nastaly, jsou kolosální. No a tady bych chtěl připomenout, že on mluví o tom, že celý svět, respektive mluví o inženýrech, o vědcích, v loňském roce, on tam vyjmenoval všechny vynálezy, které přišly na trh, přišly na svět. A ty všechny vynálezy, nebo to, co my inženýři jsme vymysleli, jak on říká, nebo světoví inženýři vymysleli, tak se týkají informatiky, digitalizace, týkají se přenosu dat a tak dále. A on mluví o tom, že lidstvo trošku zapomnělo na to, že musí dýchat, že musí bydlet, že se musí nějakým způsobem dopravovat, že i ten pracovník, to znamená, že musí mít nějakou práci, ale že i ten pracovník, který pracuje v tom digitálním světě, tak musí sedět na nějaké židli a musí mít kancelář v nějakém domě nebo prostě bydlet v nějakém domě. Takže to je potřeba se, nad tím je potřeba se zamyslet a v podstatě zase, my nemáme analog dopravě, prostě nikdo neřeší dopravu, řešíme to nějakými dílčím řešením, jako je třeba elektromobilita, nebo jako je jenom elektromobilita, protože nic jiného není, ale jak jsem říkal, je to dílčí řešení, tam se prostě neřeší asfalt, tam se neřeší zácpy, neřeší se opotřebované pneumatiky, to, co lítá z nich vzduchem, víte, že to je, nebo už jsem několikrát mluvil o tom, že to je 1,7 násobek toho, co lítá z výfuku, takže a tak dále, neřeší se další a další věci, ale i v tom vývojovém směru jsme na správné cestě a jediní. Prostě není analog, není nikdo, kdo by vyvíjel celý obor, to znamená ne jenom nějaké dílčí řešení, ale celý vývoj směroval k celému, teď už budu konkrétní, dopravnímu oboru, kde dokážeme nahradit prostě téměř celou dopravu. V budoucnu i mezistátní, mezikontinentální leteckou dopravu i lodní dopravu. Takže to všechno řeší technologie Skyway a pandemický. Vy jste si mezi tím přečetli, že máme hotový komerčně atraktivní produkt, kterým si můžeme být jistí na 100%. Ta další věta je úžasná, je připraven primární balíček projektů, na kterých pracujeme. Ty jsme vybrali ze širšího seznamu jako nejperspektivnější z hlediska statusu a samozřejmě ziskovosti. Takže a ta poslední věta je taky samozřejmě zajímavá. Nemáme kromě ekologické mise, nebo nezapomínáme, že kromě ekologické mise máme závazky i vůči investorům a musíme získávat zisk. No, já už se přesunu, ono už nám čas utíká, přesunu se k tomu, že my jsme tady proto, aby jsme podpořili ten celý projekt, ten celý obor, dopravní obor, zpočátku dopravní obor a pak ty všechny další projekty podpořili svými financemi, podpořili naším financováním. Tak, jak jsem to naznačil, je to v podstatě na nás celé. Není to na biznismenech, ale je to na nás, na drobných investorech. A v tomhle případě máme možnost využít, pardon, já se k tomu dostanu za chvilku, tady jsem chtěl mluvit o level upu, to znamená, že máme možnost získat i
i hodnotné ceny. Tady, já už teďka budu velmi rychlý, protože čas nám kvapí. Tady vidíte, že naši investoři zaujmuli 6. místo v tomhle systému Level Up. Já jsem za to moc vděčný všem našim investorům. Velmi, velmi se před vámi klaním. Vidíte, že Slovensko je za námi až 8. Rusko, ta obrovská země, je také za námi, je 7. Německo a tak dále. Možná ještě se podíváme dál. Gruzie, Makedonie, Belgie, Kamerun, Austrálie, Nizozemsko, Kolumbie, Bělorusko, Španělsko a tak dále, Mexiko, to jsou všechno země za námi. Ale dalších 180 zemí a regionů je za námi. Takže gratuluju všem investorům. Tady jsem se chtěl zmínit o platebním systému PayPal, o placení přes Visa, Mastercard. Já bych chtěl říct jenom ve velké rychlosti, že v Rusku přešly právnické osoby, to znamená banky, na modernější systém, bezpečnější systém, a zatím tyhle platební portály prostě nerozdýchaly, nebo prostě nejsou schopní to akceptovat. Pracuje se na tom ve spolupráci s námi, ale pracuje se na tom prostě celoplošně, to znamená ve spolupráci se všemi bankami a tak dále. Takže využívejte zatím jiných platebních systémů. Já jsem o tom mluvil i minule. Já jsem připraven pomoct, takže obracejte se i na mě přes ty kontakty, které jste si obsali nebo ofotili na začátku, nebo je tam potom dám znova. No, mezi tím ještě připomenu, nebo jste si možná přečetli, certifikáty jsou trošku zdržený z důvodu pandemických a karanténních opatření. S tím se zdržovat nebudu, tak řekněme o pár dní to trvá díl, pokud si objednáte certifikát než v minulosti. A teďka už k balíčku Fetch, nebo řekněme to česky, balíček s diskontem 1:100, investice $5,000 a násobky, včetně hologramu, jsou tady do, já se podívám, ano, do 21. února. Tam byla trošku chyba napřed na stránkách zpočátku, možná, že tam ještě teďka, tak jsem to nechtěl zopakovat, tu chybu. No, byl tam místo února, tam byl prosinec. Takže do 21. února máte možnost využívat tyhle ty balíčky, máte možnost využívat i na splátky, takže se na to podívejte. Můžete se stát součástí budoucnosti. Budoucnost jsme my investoři. Vaše stopa v historii může být zaznamenána ve formě hologramu. No a máme na to teda těch 20 dní, jak jsem říkal, do 21. Jo, vidíte, tady ta chyba ještě pořád je ne prosince, ale do 21. února. Takže ta první věta je správně v nadpisu, ta další už ne. No a jsme na konci, takže jsme to časově jakž tak zvládli. Omlouvám se za 3minutové zpoždění, ale to nestojí za řeč. Já myslím, že mě to odpustíte. Tohle je nádherná věta pana Anatolineckého. Podle mého názoru je to důstojný cíl pro celé lidstvo. Tohle to naše směřování. To, co my tady děláme, to, co my tady prostě podporujeme našimi investicemi, to, co pan Anatolij spolu s tisícem inženýrů přivádí na svět. A plně se ztotožňuji a plně podtrhávám větu, neznám na planetě jiný důstojnější nebo významnější program. To je můj motiv, proč já jsem opustil všechny moje předešlé aktivity
a věnuji se Skyway, technologii Skyway a investicím do Skyway a všechno, co je ode mě potřeba, všechno, co já jsem schopen udělat pro Skyway, tak tomu se věnuji naplno, profesionálně a, jak jsem říkal, všechny moje aktivity předešle jsem utlumil a ukončil. Já jsem 3 firmy, ale hlavně developerské aktivity. Takže tímhle bych se chtěl rozloučit. Já jsem moc rád, že jste tady byli se mnou. Moc rád pro vás vysílám, nebo moc rád s vámi mluvím. Škoda, že na sebe nevidíme. Já se teďka jenom v rychlosti podívám na chat. Ano. A takže otázky tady nejsou. Všemu jste rozuměli. Jsem moc rád. Takže ještě jednou moc, pardon, já si tady jenom nějakou technickou věc. Moc děkuji za účast, přeju dobrý večer a buďte s námi, buďte s technologií, buďte s panem Anatolím Vinickým, buďte se mnou, buďte s námi v tom celém kolektivu, více jak 500 000 investorů na celém světě, buďte s námi a ten letošní rok slibuje, ale nejenom slibuje, ty fakta mluví o úžasném rozvoji, takže se na to společně těšme a společně se toho pojďte se mnou účastnit. Krásný večer, mějte se moc hezky.